opravdu už se tady jako převalovalo vidlema téma rozvodu a já jediný, jako co mě ještě drželo, nechci svým dětem sebrat tatínka. No hele, a zase převrat. Zase prostě zázrak. No a manžel se tomu samozřejmě jako hodně bránil nejdřív. No, tak to bych jako, no, tak možná bych to jako poslechl, hele, jestli mi to nebude bavit, tak si to doposloucháš sama. A teď já říkám, jo, tak jo, prostě jdem do toho, zkusíme to. Já nevím, až jako zázraky, co vy tam doporučujete v tom kurzu, ale musím říct, že třeba úplně úžasný bylo, že tak, jak já jsem se tak jako na tu ženskou energii ladila už v průběhu těch ženských kurzů, tak tady při tomto, už jako v průběhu toho kurzu, ten můj chlap teda říká, no, tak ještě, že je tam teda ten Richard, jako no, protože jako jo, ženský dobrý, ale já už vám jako fakt nerozumím a ten Richard, on to vždycky tak dobře vysvětlí, jako jo, prostě chlapovi, on to vysvětlí chlapovi. No a po tom kurzu, musím říct, že teda jsme se za celý, už jenom celý ten měsíc, já nevím, jak dlouho to je, co jsme ho absolvovali, už skoro 2 měsíce, za celou tu dobu jsme se teď pohádali jako jednou. A musím říct, že jsem poprvé v životě reagovala jako normální člověk. Vůbec jako poprvé jsem potom zažila pocit, kdy jako, no, jsme se pohádali a však zase dobrý, jako jo, že zase si to vyříkáme, že jsem prostě vůbec neměla nějaký myšlenky na to, že bych tohohle člověka plánovala nebo chtěla nebo vůbec jako zvažovala opustit. Jo. Prostě jako diametrálně jsme se posunuli, mnohem víc si rozumíme, fakt doporučuju minimálně z té vlastní zkušenosti jako jít do toho naplno. Jo, prostě nemá smysl si to jako zkoušet absolvovat, jenom jako, že uvidím, co mi to dá, ale spíš jako prostě chci se do toho ponořit. A pak jo, pak můžu naprosto 100% potvrdit, že výsledky jsou zaručený. Jako zázrak. A když říkám zázrak, tak prostě zázrak. No. Jenže v tom vašem podání to prostě není zázrak jako takový to, jak v dětských očích, prostě kouzlo. Jenže kouzlo je pro nás, že jo, jenom kouzlo do té doby, dokud nevíme, jak se dělá, dokud nevidíme ten trik, jak k němu došlo. Už víme, jak na to, máme od vás naprosto hmatatelný návod, ale přesto je to pořád zázrak, jo, přesto je to pro mě něco jako, já nevím, úplně uchvatného, že to vlastně funguje, ale můžeme si to vyzkoušet jenom sami na sobě, takže je to úžasný, že prostě fakt radíte něco, co jsme si vyzkoušeli a ono to fakt funguje.